Ze sporu. A taky tu bude hrozný bengal, až se kluci budou vracet z hospody. Jo, chlapče, seš v kraji, kde jsou velký škrťasové. A nám už před 15 lety slibovali, co všechno pro naše pohodlíčko udělají, a je to furt stejný. Já se cítím, že v umejvárně bude studená voda jako v loni a předloni. A první dva kohoutky nebudou fungovat. Ale holky tady byly vždycky pěkný. Vždyť se měli krapet přes váhu, leze se všecko tam, kde má vejt. Za takovýhle bydlení by si zasloužili, aby jsme jim žědělali srpama. Zajdu se podívat na poštu, jestli tam nečeká nějaký dopis. A, tam ještě nikdo nebude. Co kdyby náhodou? Tak co? Teče? Co jsem říkal, co jsem říkal? Ani kapka! A teče jen studená. To by proudilo mrtvýho. No a když se jde ta, že proč nejde teplá, tak ti řeknou, že mají boiler v garanční opravě. Ale to už čtvrtý rok. Hele, sousedé, já pato, že vám nejde teplá voda. Boiler máme v garanční opravě. Necákejte mi tady na ty dlášky. Šetřete ten majetek. Je to historický chráněný objekt. Ty nám taky. Dědo, vám to chutnou. Tak by mě ty kysaný knedle dostanu leda pajkrem a to bych ještě musel být bezvědomý, že jsem radši nezůstal doma. Jez doma, co máš a jinde to ti dají. Tak pravčo, vyrážíme rovnou směr místí Trafalgar zjistit, kde se tady scházejí zdejší kočky. A to se nestydíš v úplně cizím městě jít. Proč? Ty tě vůbec neznáš. To je právě ono, ty. Pepo, pojď domů, nebo odjedu domů. Hele, Pepčo, pojď se mnou ty. A kam? Kam? Co blázníš, já musím ráno brzo vyrazit, musím se vyspat. Ale vyspat, prosím tě, já jsem nespal od Vánoc, co je to na mě vidět, není. Kde se touráš? Byl jsi vůbec na večeři? Čekal jsem na pošmestrovou. Chytni to a svít mě tamhle. No a dočkal ses? Pak jsem šel k ní. No, a co? No. Nic. Třeba ona tě sebou vzala na poštu? Ona si to pamatuje. Ale vůbec si pamatuje. Prostě dneska žádný dopis nepřišel. To přijde zítra, no. Kdyby se v ní něco hnulo, tak... tak by mi odepsala hned. A co tak brzy? Tady to nehrajou? Hrajou.
Ale tak přijízdí, že by mě to na do smrti zvošklivěli. Člověče, on má 4 trumfy proti červený sedmě a na nic si nedá prek. No tak se to přece hrát nedá. Ale jestli nepřijde nic ani zítra, tak ji večer napíšem, jo? A něco, co s ní pohne, jo? Stačí, pane školník, my už jsme vzhůru. Co se tady bereš? Ten starý školní si se mě v noci odmít otevřít budovu. Prej kvůli bezpečnosti. Abych mu snad neukradl vyspanou žíželu nebo co? To si nespal celou noc? No spal tady na těch schodech. Taky mě se přišli očuchat všichni psi z jeho moravského kraje. Kubánek, vedoucí brigády. Ano. Já jsem koupný náměstek ředitele, všecko v pořádku, že? No já vím to jídlo a to spaní a ta umývárna, no ale jak bych to řekl, vaši chlapci jsou zvyklí na polní podmínky, že? No a na dobrý jsou zvyklí taky. To je výborný, to je opravdu dobrý, na dobrý jsou zvyklí taky. No. To je náš soudruh ředitel, to je soudruh Kulánek. Kubánek, prosím. Ale Kubánek z Nepomuku. Prý jsou zvyklí mít všechno jako v tip-top hotelu, no Plzeňáci byli vždycky fajnovky. Ne, nám nejde o žádný hotel. Nám jde jenom o slušné stravování a ubytování, třeba o teplou vodu v umývárně. A to je ten boiler v garanční opravě, už jsme to urgovali. A toto urgujete 4 roky? Jak to jsou? No, že už to 4 roky nefunguje. Hlavní politický úkol číslo 1 jsou žně. Ta vaše umývárka musí počkat. Hledali vás vysílačku váš kolega. No vidíte, jak vás spáchlo. Studenou a horkou naraz, no, běžte si do ústředny. Tak už ho máme. Kubánek, dovolá. Ahoj, Víťo. Potřebuju nutně sehnat řemen k variátoru. Nejradši originál NDR nebo Švédsko. Jo, dobře. Ale hned. My tady stojíme s jednou mašinou a mohli by stát další. Dobře, já rozumím. Sjedete k benzinové pumpě a uličkou doleva. A na konci ty veliký vošklivý drátěný vrata. A vevnitř děsně nevochotnej vedoucí. Přijdu odpoledne. Jsem na krajském skladu. Ne, aby se tady odsaď hnula. Co byste rád? Dobrý den, já jsem z Nepomuku. Já bych prosil jeden řemen k variátoru, teda ke kombajnu, víte jak jsem... Řemen? Ano. Vyloučená věc. Řemeny nejsou. Proč jste si nevzali řemeny sebou? No my jsme si vzali, ale máme za sebou celý Slovensko a tak je to pryč, no. No jo, no to jsou těžké věci. No ale my nemáme dost ani pro svý vlastní kombajny. A nebyl by aspoň jeden, aby jsme teďka nestáli? Ani jeden. Ani půjčit, já vám ho osobně vrátím. Vrátím, jo? No. To známe.
den. Malta. Dobrý den. Já bych potřeboval řemen k variátoru. Originální 3 kusy. Máte smůlu. Já jsem bohužel slyšela, jak jste o tom mluvil se šéfem. V tom případě bych potřeboval řemen k variátoru. Originální nebo švédský. 3 kusy. Teďka jste mě taky slyšela. Jo. Jenomže já mám teď v popisu práce říkat, že nemáme. Ale máte. Nemáme. Ale máte. Nemáme, snad jste to už slyšel od šéfa, ne? Jenomže on povídal, že nemáte dost ani pro svý mašiny. Nemluvím, je máte. Já se odsaď nehnu, dokávat aspoň jeden nedostanu. Tady teda strávíte rozvotravný prázdniny. Slečno, já tady nejsem proto, abych s vámi žertoval! Já sice vím, že teďka jste asi děsně důležitý, ale já vám bohužel nemůžu nějak pomoct. Víte, že tam na mě čekají kombajny, které se beze mě nehnou z místa? Co byste mě kvůli nějakým řemenům nezničil? Jo, tak já vás ničím. A čím? Viděl jste tamhle ty velký železní vrata? No, co? No, tak přesně tím vám mě šéf vyrazí, jestliže vám ty řemeny dám. To by si přece nedovolil. Ale jo, dovolil. No já vím, mě to s chutí líčíte jako osobní trauma nezletilé dívky. Já vidím, že vy zřejmě potřebujete důkaz, že jo? Co má být? Ty řemeny, ne? Nebojte se. Všecko dobře dopadne. Vy to berete tak, jakože dobro zvítězilo nad zlem, že jo? Nashledanou. Bohem. Máte ten řemen? Jo! Sláva, jsme zachráněni. Čoče, kde jsi to sehnal? To je originál. No, byli na mě docela hodný. Ergo, to je ale dneska hit, co? No, počkejte, pro vás je to má. Co? Já bych do toho kop. Jo, děkuju ti. To mě žena píše, víš, abych se nenachrat. Všichni uhelně jak Miky Lauda, jenom já tu stojím zapikolovaný. Nezapomeň si zastavit u pouše straky. Zas na něco nadával jako špače. Máte tady co pít? Máme, ale sladký a teplý. Já se stavím v hospodě. Prosím tě, mohl bys se zastavit na poště? No. Už jsi tam byl? No.
Hele, hnedka večer s tím něco provedeme. Má 27 hektarů a já bych na to dal krk, že má přes 30. Jak na to přišel? Ty na nás hrajou pěknou levotu. Tomu teda nerozumím, to... Jestli oni nechtějí dělat nějaký rekordní výnos, aby byli slavní, to všecko už známe. Oni ohlásí míň hektarů, aby měli vyšší průměr a my to odřeme jako muly. To se mně zdá trochu silný, ne? Tak mi zjistěte, kolik to má. No dobře, ale jak, aby to nebylo nápadný? Řekněte rovnou, že máte strach a já si to zjistím sám. Myslíte, že to je pravda? No, pravda, nepravda. Tady byli vždycky velký na sebáči oku. Hlavé, pane! Volá vás kompaj od Repněka. A jo, tam nějako polocho. Děkuju. Ej, tak je hnáčisko! Tak se to než, chlapče! Celá hada se na nás kouká! Co? Jak je to s těma hektarama? Předtím jsem se na to ještě neptal. A proč ne? Měl jsem čas. A co jste dělal? Celý den se fláká, my tady na něj dřeme. A on neměl čas. Jestli chcete, tak vám můžu ukázat výkaz o tom, co jsem dneska dělal. Všem. Co je? Co se mu stalo? Tebe to vzalo? Oni ne. Kašli se na něj. Tím kašle on na mě. Já přece vím, že oni se nadřou. A že jsme to Slovensko nakonec splnili, taky přece na to nemám já žádnou zásluhu. Teď by bez tebe furt stáli. Pořád od tebe něco potřebujem. No a přitom si všichni myslí, že jsem naprosto neschopný. A já si to myslím taky. Třeba tady s těma hektarama. Co s tím já mám dělat? Každý kombajner přece říká, že je to pole větší, než mu napsali. Jsou teprve takový hamoun, jako je Straka. No, co říct, zrovna tenhle ten hamoun má pravdu. Co vy tady?
Borise. Ty znáš? Jo. A odkud? Ze skladu. Ona ti dala ty řemeny, jo? No. Tak co dělá tady? To já bych teda taky rád. Rád věděl. Vy tady po večerech vypomáháte? Já tady vypomáhám pořád. Ale dopoledne jste ve skladu. Kde ty loňské sklady jsou? Počkejte, to chcete říct, že... Ale nemluvme o tom. To je jen banální drama nezletilé dívky. Takže kvůli tomu, že vy jste měli... No, prostě tentokrát nezvítězilo dobro nad zlem. Vy jste tady ještě? Nezlobte se, je pokročilá hodina, nashledanou, víte se. No co, my chceme jít taky domů, my se tady kvůli vám nebudu do rána. Nashledanou. Tu někdo? Ajaj. Šefíku, nazdár. Taky čekáme na holubičku taky? No jo, ale z docela jinýho důvodu. Ale co se bojíš, Mikuláše, v létě? Já mám pro tyhle ty věci pochopení, ne? No ty ale opravdu. Všem víš, co by byla pěkná sranda? Kdybychom oba čekali na jednu a tu samou, co? To snad ne. No to se taky stává, taky, kamaráde. Jak vypadá ta tvoje? To normálně to je. Jak se jmenuje? Já nevím. Je mladá? No jo, jasně, mladá. Kolik váží? Tak já to mám vědět, kolik váží, to já nevím. No tak pod 80 má. Jo, to jo. Tak ta moje kamaráde, ta bude mít tutový metrák. No ale, pojď se. Tak teď ti necháme trochu rozptýlit, jo. Pak je vememe pěkně obchvatem. Každý z jedné strany. Tak ať neuděláš kombajneru lustru. Jak si myslím, jo. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer. No, kde se couráte? Vy jste věděla, že tady na vás budu čekat? Samozřejmě, že jsem to věděla. Jste přece mladý, čestný muž, který nesnese, aby se slabé dívce dálo příkoří, že? No, tak on vás za ty řemeny opravdu vyhodil, jo? Teď jsem vám říkala, že to udělám. Víte, co já udělám? Hnedka zítra tam za ním půjdu. No, a řeknete mu, aby mě vzal zase zpátky, že jo? No samozřejmě. No tak to nedělejte. Protože jednak to nedokážete a jednak by se mohlo stát, že by vám z toho skladu nevydal už vůbec nic. Podívejte se. Já jsem Vítěl Kubánek. Já jsem Zuzana Šimová. Já jsem tady jako studentka brigádnice a rozhodně nemá smysl se za mě s někým rohovat. Ten chlap s váma vyběhne, když se mu zachce, protože já jsem ho měla poslouchat na slovo a ne dát nějakému takovýhlemu Víťovi nedostatkový řemínky. Jenomže byste na mě šel s takovýma řečma o čestnosti a odpovědnosti a jiných ušlechtilých věcech a to mě hodně někdy zaskočí. Tak já za ním zítra zajdu. No. Poslyšte, takovýhleho paličáka, jako jste, vy jsem ještě opravdu neviděla. Řekněte mi... Víte co, řekněte mi radši vy, jestli si opravdu myslíte, že to teď v tuhle dobu má smysl. No jinak bych to přece nedělal. Vy jste buď tak prostomyslný, anebo to na mě hrajete.
jenomže bohužel na mě ani jedno, ani druhý neplatí. Dobrou noc. Dobrou noc. Ahoj. Ahoj. Vypadá to škaredě, co? To jo, teda. To taky byla rána, kamaráde. Aspoň vidíš, co dokáže kastrol naražený na hlavu. Mě byl malej. To ti udělal její muž, jo? Ale pak muž, ona sama. Teda už jsem dostal nakládačku párkrát v životě, ale takovouhle hrču to teda nepamatuju. Au! Promiň, mě to pálí. To nemůžu taky. Koukám, ty jsi tady taky nějak brzo. To jste toho moc neprobrali. A rout. Až dost. Sakra. To bude vidět. Říkal jsi, že spolu napíšeme ten dopis. Promiň, já jsem na to zapomněl. To nevadí. Já už jsem ho napsal sám. Tak to je bezvadný. Můžu ti ho přečíst? Ne, to ani nemusíš. Ne. Já ti ho klidně přečtu. Mně to nevadí. Tak jo. Tak si sedni. Moje drahá Romanko, píšu ti už druhý dopis ze své cesty, když na ten první jsem ještě nedostal odpověď. Asi proto, že mi nevěříš, že tě mám rád. Ale já tě mám rád a vždycky jsem měl. Na tuhle brigádu jsem odjel proto, že jsem ti chtěl z lásky koupit nějaký veliký dar, na který jsem zatím neměl peníze. To je dobrý s tím darem, že? To není. No tím jsem jí vysvětlil, proč jsem od ní utek. Ale nevysvětlí, jo. Jak to? Těm holkám nesmíme nic nalhávat. Mě to nesnáší. To ona nepozná. Ta to pozná. Teda každá. Tak co jí mám napsat? Tak jak to opravdu bylo? Že jsem se jílek, že se chce vdávat, jo? No. A že jsem chtěl co nejrychleji zvodnit. No to taky. No jo, ale mě to potom strašně mrzelo, že... Tak to hlavně jí musíš napsat. To si vážně myslíš? Já to vím. Tak je to 32 hektarů. Svý kombajnéry na to nepošlou, protože vědějí, že jejich kluci všechny míry ovládají. A kdo vám to řekl? Právě jeden z nich. No, byla to rachota to z něj dostat. No ta? Tak co s tím, mladej?
přednesem to na žňovým štábu. Hmm. A jo. A taky tam dáme, že si ji klidně vemu. Ty to tam chceš opravdu říct. Co? No, to o těch 20 hektarech. No samozřejmě. Já bych to nedělal. No to bych rád věděl proč. Protože dokud není úplně jistý, že máš pravdu, tak naděláš víc škody než užitku. A to je jistý. To není jistý. Ten traktorista to dosvědčí. Ten traktorista dosvědčí houby s voctem, ten nakonec uhne. A nemůžeš se mu divit, protože my za týden, za 14 dní odjedeme a on s těma lidma tady zůstane dál. Tak vy byste to nechal bejt, jo? To ne, ale koukal bych kolem sebe a pozoroval bych smrkot. No. A všichni si o mě budete myslet, že mám strach, anebo v nejlepším případě, že jsem budíš k ničemu. Že? Takže ty tím vlastně chceš v partě získat reputaci, jo? Tady jste říkal, že chcete zastavit. Co? No vlastně jo. Takže děkuju za svezení. Ale to si pamatuj, že když to prohraješ, tak na tom budeš u kluku daleko hůř. No, u nich snad, ale u sebe ne. Okresní žňová komise nám ukládá nepolevit v tempu žní a přitom maximálně šetrně zacházet se zrním. Soudruzi, výnosy jsou zatím výtečné a náš podnik má velikou šanci udržet se na předním místě v kraji, ne-li v republice. Má někdo nějakou poznámku, soudruzi? Nemá, končím podel. Tady já bych. Ty něco, soudruhu? Ale stručně. Já bych jenom něco chtěl k těm hektarovým výnosům, které podle vás vypadají tak výtečně. Naši kombajnéři mají podezření, že některé lány měří víc hektarů, než jim bylo hlášeno. Co tím chci říct? Já myslím, že to je jasný. No počkej, to by je to jasný, ale mě vůbec ne, a soudruhům taky ne. Ti kombajnéři projevili názor, že oni budou poškozeni právě proto, aby ten hektarový výnos byl rekordní. Ty si vážně myslíš, soudru, že chcem vaše kombajnery ošidit o pár stovek? U nich jde o pár stovek a u vás na prvních jde o pár tisíc. Všude v novinách se píše, jaký máme ohromný výnosy a přitom by to vlastně všecko byl jenom podvod. Ty o tom, soudru, mluvíš, jako bys tomu sám věřil! Ano, ale prosím, souhlasím s tím, aby se všecko objektivně zjistilo. To jsme rádi, že alespoň to. Takže ty trváš na tom, aby se to prošetřilo? Moje brigáda na tom trvá. Neschovávej se za brigádu. Ty jsi odpovědný. Já na tom trvám taky. Máme svědky. Dokonce svědky? Tedy svědka. Člověka od nás? Od vás. Jméno. Ale jak to, že se neptáte na to, o který pole jde, ale zajímá vás jenom to, kdo to prozradil? Ty jsi nás obvinil z porušování stranických usnesení. A my zastrváme na tom, aby se to prošetřilo. Jméno! Tady je. Sváťu. Co je? Ty jsi soudruh Koska? Dobrý den, Svatopluk. A ty jsi včera strávil večer ve společnosti kombajnerů z Nepomuku? Ano, ale tam jich bylo víc. Takže ty nevíš, že tam všecko byl. A pamatuješ si, že by se ti tam někdo vyptával, jak veliký je ten či onen lán? No trochu. A ty jsi mluvil o tom lánu na rozcestí, že má 32 hektarů, protože jsi to práškoval a vždycky tam bylo psáno 32 hektarů? To jsem říkal. No ne, no tak na to se tě ptáme my. No. To jsem asi říkal, ale myslím, že ne o tom lánu na rozcestí. Takže vy jste mluvili o víc polích. Ano, ona byla řeč o všech možných lánech.
Aha, takže ono nešlo o tenhle lán, ale o nějaký jiný? No asi. Jak mohlo jít o nějaký jiný, když naši dělají na rozcestí? Nejen na rozcestí, soudruhu. Ale ti, co si stěžovali, ti jsou na rozcestí. No, to je jednoduchá záměna. Vaši mysleli ten váš lán na rozcestí, když to tady soudruh Koska mluvil o jiném lánu. A co pak on neví, který se jmenuje na rozcestí? Že ti to vysvětluju. Oni mluvili o jednom lánu, on o druhém. To je tak těžké pochopit. To jistě ne, ale já si přesto myslím, že tedy podle mého by bylo nejlepší, kdybyste nám dovolili podívat do těch provozních map. A hnedka uvidíme, kde je chyba. Takže ty nám, soudruhu, nevěříš? A nejde přeci o to, jestli vám věřím já. Tak ty nám nevěříš. Tak víš, co já udělám? Soudruhu. Soudruh ředitel se zajisté chce dohodnout po dobrém. Ano. Já zavolám řediteli vaší traktorky, aby tě odvolal z funkce a poslal někoho za tebe. Tak. No to jistě můžete. Prosím, ale v každém případě nám ještě předtím dovolte podívat se do těch map. Ano. Kdybyste mě, prosím, chtěli ty mapy ukázat, tak mě najdete vysílačkou, ano. To vy vlastně víte, promiňte. Vedoucího. Ten tu ani není. No, když tady má auto, tak tu asi je, ne. Já mu nesu něco moc důležitýho. Ono vás ví. To víte, že jo. Máš moc dobře. Pro nikoho tady nejsem. Dobrý den, přeju. A to jste ví, co jste mě včera podfouk. Já vás. Snad vy mě. Ale za to si nezvíkejte, na takový srandičky my tady nejsme stavěni. Vy jste včera odmítl vydat řemeny. A já jsem potom vaší podřízené vysvětlil, že kdyby chtěla udělat totéž, jednala by tím proti usnesení o vzájemné pomoci jednotlivých zemědělských podniků ve sklizni. Mimochodem, kde pak je? Šla pomáhat do kuchyně. Sama? O své vlastní vůli? Já jsem ji nedržel. Já jsem měl teďka jednání se soudruhem ředitelem a soudruhem jeho náměstkem a dal jsem jim seznam náhradních dílů, které potřebujeme. A za chvilku ho sem pošlu. Prostě jdete za ředitelem, prosím, jděte rovnou sem. Já jsem si nebyl jist, zda byste byl ochoten mi je prodat. No, když máme, tak dáme, jsme přece taky lidi, ne? Ukažte ten seznam. No vidíte, tohle tady všecko přece máme. No, a máme to všecko. Tak vidíte, že to s náma jde. Moment! Ano, to jsem já, soudruhu náměstku. Cože? Co? Hele, jestli sem ten chcípáček ještě někdy přijde, tak mu neprodáš ani šroubek. Tady to máš? Kde jsi to sehnal? Ani se neptej, já zahrál to někam hodně rozpad. Ty jsi to ukrát? No skoro jo. Dobrý den. Dobrý den. Vy se tváříte, jako kdybyste nesl zprávu rovnou od krále. No taky, že nesu. Snad jste se nevloupal do skladového doupěte. Co si myslíte, vloupal? Máte se k němu vrátit? Dokonce říkal, že prý vás zavolá. Poslyšte, vy se mi tady snažíte namluvit. Že dobro zvítězilo nad zlem. To v žádném případě. Naopak. Tentokrát dobro jenom trochu ošálilo zlo. Aha, tak to mi musíte dopodrobna vyprávit, co se tam vlastně všechno odehrá. Budu muset ještě dneska, protože zítra mě odsud asi, jak se tak říká, odvolají. No. Jak to odvolají?
Já vám to vysvětlím všechno večer. No to já už to taky třeba do večera nemusím vydržet. Dobrý večer. Dobrý večer. Budeme asi jako poslední, co? No, jsme se spozdili, zlobil nás starter. No to sem jdete pěšky? No jo, jdeme sem skoro hodinu. Kdybych to byl věděl, tak jsem pro vás zajel. Proč? Jsme se fajn prošli. Ty jsi asi dneska taky prýma den, ne? Já už na parádu zrcátko nepotřebuji. No, dneska si ředitel zavolal toho vašeho svědka. Toho Sváťu? Jo. No a? Všecko zapřel. Tak vidíš. Co vidím? Mně by to nezapřel. Mně ne. Protože ze mě by měl strach. No, tak z vás by měl strach a ze svýho ředitele, ne? Jste měl pravdu. Tohle Durcha jsem měl hrát úplně jinak. Volá telefon. Neměl bych to tady radši zbalit, aby kvůli mě nestírali vás všecky. Volá telefon. Já už jdu. Tebe ne. Mně? Čekat? Má to cenu? No, na tuhle rovinu nemusím pospíchat. Ty můžeš být moc rád. Co rád? Proč rád? No, že tě nechtěl k telefonu. Ten byl rozpálený jak Dreyfus. No, jak to dopadlo? S ním? Asi si dal obklad. A se mnou? Taky špatně. Musíš tady s náma zůstat a celý to dováčit. Thank you.
Hildo, co ty děláš? Co bych dělal? Čekám. Na nějakou jinou, ne? Proč na jinou, na tu samou? Když ona ti přece takhle tohle nebo nic. To nesmíš povolovat, víš? Jednou, dvakrát si něco koupíš, ale pak ji nějak udláš. A po třetí už ta ruka neuhodí, chlapče. Tak nám bys udělal kombajnéru v osturu, jo? Já už jsem to tam nemohla vydržet, tak jsem jim utekla. Tak jak to vypadá ve státě dánském? Ano, dohromady nic novýho, až na to, že mě zatím nevyhodili. Takže došlo na vaše slova? Na který? Že dobro zvítězilo nad zlem. Ale nepak. Naopak, zlo se má docela člověk světu, takže se máme na co těšit. Je. Tak to mi budete muset nějak vysvětlit nějakým příkladem ze života. No, tak začalo větím, můžu se vás chytit. Jak co? Já si myslela, že by se nám třeba šlo líp. Jo, takhle. A jo, tak to se můžete chytit. A tedy jak, co jsem? Že to začalo. Ano, tak začalo to tím, že on říkal, že...